Ahoj všichni, tady je Dero.cz ze hry Eurotrack Simulator verze 1.4.3, ale ne tak jednoduché hry, protože, jak napovídá už název, nejenom, že tady máme rozšířený mapy o mapovou modifikaci pro moc, kterou důvěrně většina hráčů určitě zná, ale ještě pro moc jako takový jsem použil jako kostru, na kterou se navěsila ještě spousta dalších map pomocí nejrůznějších fint a propojovacích modulů, až vznikl jeden úplně mega obrovský konglomerát. Nicméně to bude předmětem úplně jiného vysílání, úplně jiného videjka. Dneska se podíváme ve zkrácené verzi na celkem hodně exotický destinace, a aby jsme mohli pokračovat dál, tak se hnedka kouknu do správce modifikací a přesně si řekneme, o co v tomhle dnešním konkrétním případě půjde. Tak já tady jenom naroluju ty správný tak a tohle mě zajímá. No, dneska se budeme věnovat modifikacím, které jsou přímo navázané právě na zmiňovaný promoc. A jedná se konkrétně tady o tyhle ty čtyři, které se jmenují Road to Asia. Je to verze 1.2.1, když tak si to tady můžeme trošku rozkliknout, ať nám to tady malinko trošičku objasní, o co vlastně jde. Takže pozor, budete potřebovat úplně všechny DLCčka. Oni jsou tady nakonec i vypsaný. Bez toho vám zkrátka tenhle mod už nepojede. V dnešní době je tomu tak, že skoro drtivá většina modifikací těch mapových obzvlášť vyžaduje vlastnictví všech DLC, na to si dávejte pozor, či v momentě, pokud se vám tady rozsvítí tady to zelený kolečko a budete ho mít červeně, tak potom tady právě, když si rozkliknete tu informaci, což je to malé písmenko i, tak se dozvíte, proč vám to nejede, a pokud jednu z těch podmínek nevlastníte, tak to DLC tady bude v červené barvě. Tak, to jsme si jenom řekli něco o takovým tom základním principu, proč třeba spousta lidí občas se mě ptá, proč jim to nefunguje, že to mají červený, jo, donedávna to měli ještě zelený, tak je to z toho důvodu, že zkrátka ty mapy se taky nějakým způsobem aktualizovaly. No a je podmínkou, abyste měli tady tohle z toho Road to Asia, čili tohle nás bude dneska zajímat. Příště si povíme, nebo v takovým větším tutoriálu si potom povíme, jak se skládat mega promody. A mega se jmenují hlavně z toho důvodu, že těch modifikací, třeba tady já mám nějakých zhruba asi 56 modů, ale pozor, my to hrajeme normálně bez problému, to hrajeme v konvojích. A nejezdím tam sám, jezdíme tam většinou 3-4 podle toho, kdo je momentálně k mání, čili i těchhle z těch 56 modů, což je neuvěřitelné množství, jo, není problém hrát v té konvojové relaci. Tak to je jenom tak na úvod, abyste se toho nebáli, že i když tam těch modů je fakticky hodně, tak na hru jako samou o sobě to nemá až tak extrémní vliv. Jsou tam určitá omezení v tomhle tom mega promodu, protože v samotný promod ten je v pohodě. Jo? To je velice jednoduchý, tam de facto nejsou nějaký žádný jako limity pro hráče, ale v tomhle tom mega promodu, kde fakticky těch map je obrovské množství, až uvidíte tu mapu, tak pochopíte, o čem se bavím. Tak tam už prostě platí nějaký určitý zákonitosti a je potřeba si o nich říct, protože jsou pro to vlastní hraní toho mega promodu hodně důležitý. Já se dneska právě soustředím jenom tady na tu oblast, to kolem Kaspického moře, a vlastně je tam i částečně už Dálný východ. Teď se nacházím v Pakistánu, teda na hranicích, takže jsem kousíček. Je to hranice Pakistánu a Afghánistánu, tam potom dál se dostaneme na Turkmenistán, Uzbekistán a tyhle ty exotické destinace, takže já to jenom takhle malinko projedu. Já jsem tady v nějakým pakistánském městě Chaman, tady jak je vidět je hranice, čili tady je hranice mezi Pakistánem a Afghánistánem, potom z Afghánistánu potom pojedu na Kandahar, což je známý už jenom z televizního vysílání. No a teďka pozor, já vám řeknu důležitou informaci. Tohle je maximální zvětšení na,
na těchhle z těch mapách. Dá se zvětšit ještě jednou tahle mapa, ale to opravdu nedoporučuju, protože vám potom hra spadne. A já se dívám, že já tady mám dokonce tady mám zvětšení, které mi normálně vůbec nefungovalo, vůbec nevím, jak se k tomu ta hra propracovala. No, nebudu, a i když vlastně, jo, jako já vám to schválně ukážu, protože pokud se mi podaří, tak si tato z toho obrovské zvětšení pokusím ještě nějakým způsobem získat. Tak, teď se podíváme, když pojedeme kolečkem myší, tohle je bezpečné zvětšení. No, takže to je přesně ten problém, o kterým jsem teďka mluvil, takže nahodím trackbook ještě jednou, čili Euro Truck Simulátory, tak spustím ETS. Na tohle si fakt dávejte pozor, já jsem se právě divil, že se mi to vůbec zobrazilo, tohle z toho zvětšení, který tam bylo, protože to už je taková ta, řekněme, za kritickou hranicí, kritický bod, na kterým ty mapy bezpečně vždycky spadnou. A teď jsme si to ukázali v živým teda jako přenosu. Nicméně teďka už by to snad asi nemělo dělat. Já se podívám, jaký tam je zvětšení. Kdyby tam náhodou bylo to zvětšení, co tam bylo před chvilkou, tak do té mapy radši vůbec nebudu šahat, protože tohle z toho zvětšení mám úplně nejradši. Dá se tam dobře trasovat GPSka. Jasně, tohle to, když se vám objeví, vůbec se toho neděste, to znamená, že hra spadla, tak stačí dát jenom načíst, můžete pokračovat dál, není to žádný nějaký brutální zádrhel. Vím, že spousta z vás, když se potkala s touhle s tou hláškou, takže vás to trošičku jako zneklidnilo, jo, vůbec se nemusíte tímhle s tím zaobírat, normálně klikněte, že jo, jedeme dál a nic se neděje, hra se zkrátka načte. Je to pouze informace o tom, že hra zkrátka crashla, jo, tak abyste to věděli, že byl prostě nějakým způsobem problém, ale to jsou běžné věci, když máte tam třeba spoustu nějakých modifikací, tak tohle to se stává. Není to fakticky nic neobvyklého. Tak, já dám pro jistotu jeď. To je vždycky lepší, když jsou tady tyhle ty veliký mapové modifikace. A než se třeba budete přihlašovat do konvoje, tak je fakticky lepší vždycky kliknout na to jeď. Jo, tím se ta hra ještě nějakým způsobem refreshne na to poslední uložené místo. Já se ptám, jak vypadá ta mapa. Jo, takže ta mapa mě zůstala takhle velká, což je super, ale teďka vám tam fakticky nemůžu ukázat, jak je obrovská. Nevadí. To není předmětem Zkusme do práce. dnešního takového lehkého let's playe. Budeme pokračovat dál. Aspoň jsme si na druhou stranu ukázali, že fakticky ta hra, když crashne, tak není to žádná katastrofa. No a když se vrátím tady k těmhle naprosto exotickým destinacím, tak to jsem třeba ani nevěděl. Teď se pohybuju na území Pakistánu a v Pakistán je další jednou ze zemí, kde se jezdí vlevo. Tak ji zařazují do seznamu takových těch zemí, kde se fakt jezdí úplně na opačné straně. Což je pro mě celkem zajímavý poznatek, protože jsem netušil, že tam se jezdí v tomhle tom opačným jízdním pruhu. Tak už to teďka vím, takže fajn. No, jsou tady celkem zajímavý pro arabský vlastně svět takový typický stavby. Přepočítávám To, co je práci. celkem, to, co je celkem jako z našeho pohledu Evropana, jako úsměvný a hodně netradiční, tak je zkrátka takový ten životní styl, který tam mají. Je to prostě úplně něco jiného, je to jiná kultura, zkrátka jde to úplně mimo naše zvyklosti tady, co máme v Evropě nebo v takovém tom, řekněme, civilizovanějším světě. Tím nechci urazit nikoho, ale je to zkrátka tak. Tak, jsme v Afghánistánu a jak známo, tak Afghánistán je v poslední době problematická země, což už tady, že jo, naznačuje ten Hamr, co tady stál na levé straně. No, tohle to mě poprvé hrozně pobavilo, že tady je kontrolní bod Talibanu a platíme úplatek 50 euro, aby nás někdo nestřelil nebo nám třeba nerozebrali kamion a ještě mimo to platíme dalších 50 euro mýto, jo. Tak když se dostanete do těchto z těch destinací, tak pozor, je to tady celkem drahý na provoz. Čili doporučuji, když tak do těchto z těch míst se nějakým způsobem podívat, až už máte nějaký rozumný základní finanční budget. A ono to je úplně jednoduchý, že jo? Ono to je na snadě, protože zkrátka ty průjezdy tady tohle s tou pro nás fakt hodně exotickou zemí,
nejsou úplně levnou záležitostí, nejenom, že tam je oficiální státní mýto, ale ještě prostě tady tenhle ten Taliban. No a to ne, jako zaplatit to musíte, jo, jedině možná, že by se to třeba dalo obět, já nevím, nějak přes ten písek tady, to je celkem zajímavá myšlenka, ještě tak nad tím přemýšlím, že bych to potom zkusil, že bych to zkusil, to mi ještě nenapadlo, tak teďka nějak to se tak dostalo do mojí hlavy, tak si říkám, sakra, no, a jsme navíc ještě naživo, tak přemýšlím, že bych to fakticky testnul. Já nevím, jestli nějak sáhodlouze tady povídat, myslím si, že zase až tak moc toho tady na to živý komentování není. Já se budu snažit, je tak, sice tady moc policie není, ale dobře, aby jsme si to malinko užili, tak pojedu tak, abych nedostával zbytečně pokuty. Jako není zase až tak, co tady moc komentovat, protože i když skočím třeba do té druhé kamery, tak přece jenom jako tou geografií to odpovídá zkrátka asi těmhle s těm končinám, i když vím, že třeba v Afghánistánu je poměrně rozsáhlý teda pohoří. Myslím, že se tady kousíček nějakých hor nachází, že jsou celkem jako strmý, ale vzhledem k tomu, co bych očekával od té mapy, tak zase tam toho není až tolik. Čekal bych tady spíš nějaký offroad, tak ta silnice tady, ta asfaltka, kdyby tady nebyla, bylo to trošičku takový, řekněme, naturálnější. Možná bych to přivítal, že by mě to víc připomínalo reál. A úplně tady jezdit po těch muldách, jako co jsou mimo ten asfalt, se mi teda zrovna dvakrát nechce, protože nevím, co by mi to dělalo s kamionem. Navíc jsem si teďka, protože to je můj první kamion, že jsem si zakládal na tenhle ten mega promo, jsem si založil úplně nový účet a jsem rád, že jsem se konečně propracoval k prvnímu kamionu, kterým se stala pro tuhle chvíli Scania. No, tak bych nerad si poškodil tady tohle z toho mazla. Chviličku můžu je tady z toho pro mě atraktivního pohledu, protože tohle to se mi fakt jako líbí, že je tam záběr na celý ten kamion, plus ta ubíhající krajina, to si myslím, že je fajn, ale jsou tady určitý zrady, tak já radši skočím do kabiny. To se mi stalo právě včera, že jsem si takhle hezky užíval ten pohled, kdy člověk jede zády jako kdyby po směru. No a koukal jsem se, jak jsme jeli pěkně v konvoji na těch obrovských megamapách. No a co se stalo, to uvidíme za chvilku, až tam bude nějaký checkpoint, tak přímo uprostřed silnice jsou naskládaný betonový jakýsi zábrany. No a protože by mi ani ve snu nenapadlo, že něco takového se tady může odehrát, tak hold jiný kraj, jiný mrav. No tak jsem dostal takovou ťavku od toho betonu, jsem se tak strašně lekl, kamion se mi zlomil, že do jedničky, pochopitelně poškození asi nějakých 15%, a to jsem měl jenom 40, jo, protože jsme na někoho čekali, tak jsme se loudali 40, tak zase nějaká extra rychlost to nebyla. No, tak to jenom tak na úvod. No, takže jsem v Kandaháru, no a to jsou přesně tady tyhle ty betonové zábrany, tak do toho jsem to včera narval a nic netušíc. No, co je celkem zvláštní, tak tady v tom Afghánistánu všude člověk potká tady tu obrněnou tady tu techniku, což je asi ještě pozůstatek po Američanech, bych si tak tipnul. No a co mě teda úplně dostalo, tak jsou teda tady ty tržnice a takový ten všeobecný dopravní chaos. Jo? A tohle je ještě kultivovaná oblast, tady ten Kandahar. Byli jsme tam v nějakým jiném městě včera a tam člověk ani neví, kam má jet. To tomu připadne, že fakt vlítnul s kamionem na nějakou pěší zónu. Takže tam to bylo úplně brutálně chaoticky. Fakt Evropan je absolutně ztracený v těchto z těch destinacích. Vůbec nechápe, kam jet. Vůbec jako nejenom směr, ale naštěstí teda Afghánistán oproti Pakistánu, tady se jezdí vpravo. Tak o to je to v uvozovkách malilinko, trošičku jako kdyby snažší. No a tady už máme, že jo, jak my jim říkáme, ninjové, že mají tady tyhle ty černé obleky. Takže to patří někde pod tu americkou asi armádu. A tak jeďte, já se potřebuji tady dostat doleva. No, kde je vás víc, všichni pojedete sem. No ten naštěstí ne, ten asi taky ne. A ty budeš muset trochu počkat, nebo mi tam vlítneš, vlítne mi tam, dobře. Je takový malý Mini Cooper. Tak, je to tady trošičku fakt takový chaotický. A říkám, tohle je ještě krása, jo? Tohle to ještě běží podle nějakých
podle nějakých pravidel, ale v těch některých jiných městech, tak tam je to totální dopravní anarchie a tam se vyzná, tak to je, jak se říká, vyšší dívčí, no. No celkem mě fascinovala teda ta GPSka, protože to se mi ještě nepovedlo nikdy takhle přiblížit, aby se mi takhle přiblížila ta mapa. Většinou je bezpečný na těchto z těch mega mapách pro módu. Tam je bezpečnější jít o jeden krok míň, jo, že tam jako jsou tam vidět ještě silnice, jsou tam vidět firmy, jsou tam vidět benzinky, tady tyhle ty ikony, ještě jeden stupínek a už se člověk vlastně dostane na takovou tu mapu, kde už tyhle ty věci vidět nejsou, jsou tam vidět vlastně jenom ty vlásečnice, popisy měst a možná puntíky těch objevených měst. A to je tak asi všechno. To je mapa, která je úplně na tohle, aby si člověk udělal představu o tom, jak je ten mega promoc obrovitánský, je naprosto ideální. Potom je tam ten teda, pak tam jsou jenom ty dva kroky přiblížení, ten třetí už ne, tam potom hra spadne. To jsme si nakonec ukázali teďka, ale z toho opačného směru, jo? Že na tuhle tu úroveň zvětšení toho zoomingu té mapy jsem se dneska dostal, nevím jak, asi jak ta hra si to načetla, tak mi načetla tohle to přiblížení, protože to jsem tam z bezpečnostních důvodů neměl. No nicméně, když už tam teďka je, tak celkem mi to vyhovuje, hlavně kvůli trasování GPSky. To všechno funguje jako fajn, jo? Tam jde vyloženě jenom o ten zooming, tak na to si dávejte pozor, když potom budete chtít hrát tuhle tu megamapu, tak tohle to jediný riziko tam zkrátka hrozí. Jinak všechno funguje korektně, tak jak má, hra je stabilní, fakticky sama o sobě jako nepadá, nebo nepadá jinak, než by třeba spadla při nějakým běžným hraní. Jako je to hra, že jo, je to prostě program, tak může se stát, že tam bude nějaký zádrhel. Ale to si ještě povíme potom, až budu dělat nějaký větší tutoriál právě na tyhle ty mega promody, kdo potom bude chtít, aby si je mohl zahrát taky. Jako první, co vás asi vyděsí, tak je ten počet těch modifikací, jo. Jenomže jsou tam teda i ty JZKety, což jsou takový ty doprovodný, takový to vylepšení té dopravy jako takový, takže tam máme daleko víc těch pohybujících se vozidel. No a pak tam jsou ještě nějaké rozšíření na to, aby i ta pestrost těch nákladů se trošičku zvýšila. No nicméně, budete mít potom podrobný návod. Takže jestli to potom se skládáte v tom dílu, až se teda budu věnovat tady těm mega promódům, tak jestli to přesně stejným způsobem se skládáte, budete se držet té instruktáže, kterou vám tam poskytnu celkem podrobnou, jo, tak hra vám určitě pojede. No a rozchodili to všichni, s kterýma jsem takhle na téhle té úrovni komunikoval, chtěli si to zahrát, jsme všichni, že jo, i v těch konvojích a funguje to naprosto spolehlivě, kromě toho zoomingu, jo, tak na to pozor. A ještě jediný teda, co tam je nefunkční a nevím, která mapa to způsobuje, to potom zkusím ověřit, až bude třeba nový. No i když já mám ty promody dvoje, tak možná to potom ještě vyzkouším někde jinde a řeknu vám, jaká mapa to způsobuje. No zkrátka, že nejsou vidět niky hráčů, když hrajete konvoje. Tak a já, protože už teďka nebudu povídat tolik, tak já si tady s dovolením teda hodím nějakou music a aby jsme byli styloví, tak to jsou všechno zvuky ze hry, jak je tady patrný. Tak a to je z toho důvodu, abych se nedostal do křížku s autorským právem, tak proto jsem si našel jsem si originální zvuky ze hry, takže můžu s klidným svědomím a vědomím tuhle tu hru vysílat a dokonce i uveřejňovat třeba na jiných platformách, jako je třeba YouTube kanál a podobně. A nemusím se vystavovat riziku, že mě náhodou třeba zažaloval autor nějakého, byť třeba nějakého soundtracku, který je absolutně neznámý, ale stát se to může. A jelikož už jsem vyškolený v americkém pohledu na jakýkoliv právo, tak na tohle si dávám sakra velkýho majzla. A kdo budete třeba vysílat, tak na tohle si fakt dávejte pozor, protože se může stát, že se vám potom ozve právní zástupce od někud z planety, kde byste to ani nečekali, jo, a budete mít problém, tak je lepší se tomu vyhnout, no.
Sakra, já už jedu hodně rychle, ještě že mě nepotkal policejt nějaký. Že já to malinko stáhnu. Tak, tohle je bezpečný. Ty 3-4 km nad limit, to je v pohodě. Aspoň si tady budeme moct trošičku prohlídnout tady tyhle ty exotické krajiny, to co bylo tady. Tak ten se loudá úplně vyloženě. No a tohle to autíčko, já nevím, jestli to není právě, já si myslím, že to bude, že to je nějaká ruská výroba, protože to tady má malinko rozšíření na přání jednoho hráče, který s náma jezdí konvoje, tak jsem to tady rozšířil na jedno jeho přání o ruský traffic mod. Ten je pouze ale aktivní na ruských mapách, což je celkem jako dobrá věc, že vám třeba kamazy nejezdí v Praze nebo já nevím v Německu, jo, ale fakticky se vyskytují jenom na těch rusky hovořících mapách. Tady v této oblasti se vyskytovat můžou z toho důvodu, že tady ta mapová modifikace Road to Asia, takže cestujeme po Asii, jsou navázaný právě na bývalý postsovětské republiky, takže tady bude tady Turkmenistán, Uzbekistán, Tadžikistán a potom ještě je tady právě tady tenhle ten exotický Afghánistán, Pákistán, jak jsme viděli, a směrem na druhou stranu se potom dostaneme na korejský poloostrov, takže tahle modifikace vám ještě umožní dostat se transsibirskou magistrálou, což je nejdelší vlakový spojení, pokud vím, na planetě, tak se dostanete až na korejský poloostrov. No a tam ku podivu můžete navštívit jak severní Koreu, to znamená zemi totalitářskou z dynastií, že jo, rodiny Kimů, která tam vládne od dob Kim Ir-sena, což je období konce druhé světové války, že jo, potom byl Kim Jong-il, to byl jeho syn, a dnešní syn tohohle Kim Jong-ila se jmenuje Kim Jong-un. A to asi zachytila spousta z vás třeba ve zpravodajství. Takže se dostanete do téhle komunistické Koreje, čili severní Korea. Ale je tam i demarkační linie, ku podivu, a dostanete se i do jižní Koreji, což je vlastně svobodný stát asijský. No a tam sídlí takové firmy třeba jako LG nebo Samsung a podobně. Tak to mě celkem překvapilo. Není tam toho sice nějak extrémně hodně, ale je fajn, že i tyhle ty extrémní destinace se na tomhle tom mapovým rozšíření jako dají nalézt. Jsou to opravdu jako taky hodně, hodně exotické věci, protože třeba na těch silnicích tam mají právě ty jejich prazvláštní znaky. Nám to připadá jak egyptský hieroglyfy, ale zkrátka je to jiný kraj, je to jiná kultura, mají tam i jiný písmo, tak pokud by tam nebyly nějaký překlady do arabštiny, myslím toho arabského písma, co známe my tady, takže čili, abych někoho nepopletl, tak pokud tam není anglický ekvivalent, jo, tak tam se orientovat by bylo asi hodně těžký a bez GPSky si myslím, že by to bylo úplně jako nemožný, jo, se tam nějak pohybovat. Tak to jsou třeba takovýhle jako prazvláštní věci. Jinak, když se vrátím tady k těm oblastem zase, je to úplně, úplně jiný kraj. Vesměs je to takováhle polopoušť, je to něco mezi pouští, savanou, sem tam se sice vyskytují nějaký zatravněný jako kousky, ale je to teda mix písku a nějakých travin, takže tyhle ty oblasti světa jsou pro takovýto delší cestování trošku takový monotónní, není tady zase až tolik věcí, které by třeba poutaly hráčskou pozornost, ale má to svý kouzlo, protože se zase dostanete do úplně, úplně jiného světa. Jako tady třeba, fakt já tady nevidím žádný policajty, já tady zkusím trošku jako porušit pravidla a doufám, že tady žádného poldu nepotkám, aspoň na těch 83, protože tady se fakt loudat těch 70, co se tady vyžaduje. Tady v té pustině. Asi by to nebylo úplně teda jako super. Já tady zkusím předjet tady tu kolonu a co mě napadlo. Jo, jednak teda zkusím teda objet, až tady bude zase nějaký ten kontrolní bod toho Talibanu, jestli se to dá nějak obejet. Že by to bylo takový
trošičku zpestření tady vlastně tady toho monotónního cestování. Jako vůbec by nebylo marný, kdyby třeba v těchto těch oblastech se občas vyskytlo třeba UFO nebo něco, co by zpestřilo to hraní, nebo že je to Afghánistán, že jo, tak by tady mohly být aspoň třeba kolem té silnice nějaký trosky třeba ohořelých tanků nebo něco podobného, co třeba známe z promoc rozšíření, právě třeba ten Middle East, tak tam to nebývá zase až tak nic neobvyklého a působí to jako celkem taková dobrá, zajímavá kulisa. Tak to si myslím, že tady by celkem bylo vhodný, že by to ty mapy malilinko tak trošičku zatraktivnilo. Jinak tohle to cestování, když bychom brali ten úsek zrovna, kde se teďka pohybuju, tak zhruba asi takhle se tady dá jet třeba, nevím, 500-600 kilometrů v kuse. Aaaa! To je přesně ono, co tam úplně nesnáším. To jsou ty betonový. Prostě nic, člověk najednou jede a uprostřed silnice je beton, jo, úplně. Tyjo, tak to bylo teda vofous. Ale nechtělo se mi fakticky, se mi nechtělo zpomalovat, chtěl jsem předjet tady tu kolonu. No tak aspoň takhle jako hráči si můžeme vnést do těchto těch monotónních trošku oblastí nějaký vzrušení adrenalin. A já bych se pak potřeboval, dívám se někde opravit, já už mám úplně červený kola. Tak buď už jsem to někde včera nevědomky do něčeho napasoval, nebo se něco napasovalo do mě. Tak to budu muset potom něco někde opravit, tak doufám, že tady jsou někde servisy. Jo, a potom ještě další věc, bacha, je nejlepší tady vždycky v každém takovém místě raději natankovat, protože benzínek je tady fakticky hodně málo a opraven ještě míň. Jo, tak v těchto končinách si fakt dávejte bacha, protože tady potom, když by člověk měl jet, tak když vám bude zhasínat motor, no tak to máte tuhle tu zábavu na hodně dlouho. No tady bych to rád nějak objel, tady to teda není oběd Kudima. Tam jsou ty nějaký ty buňky, je to ten Taliban nebo není? Jo není, tak to je jenom nějaký checkpoint. Tak teď jsem tady v nějakým afgánském městě, ku podivu se divím, že tady funguje elektřina. Tak to je celkem překvapující. Doufám, že mi tam něco, a tady dokonce Porsche, jo. Tak to bude, buď to bude nějaký šéf Talibanu, a to Porsche všichni znají, takže mu ho za cesty tady někde nerozeberou, nerozkradou. Jo, tady už na billboardech mají nějakýho týpka v pyžamu. Jo, už je tam, no, nějaký ten jejich. No, tady ty tržnice kolem těch cest, tak to je fakt jako exotiárna. No a tady ty obrněný hamry. No, je to prostě úplně zase úplně jiná lokalita, než by člověk čekal. Tady nějaký bordel na silnici. A tady ty stánky, prostě je to takový chaos, takový halabala. No a tohle s tou bílou vlajkou, to jsou Talibanci. Jo, to bylo dobrý, jak tady mizeli ty auta. Akorát je blbý, že tady se to fakt nedá obět. Oni mě oberou 50 Eček. No, tak naskoč. Co? To nenaskočilo? What? To jsem měl nějaký štěstí teda. No, on se tam ten kontrolní bod Talibanu objeví záhy. No, tenhle ten záznam bude trošičku kratší pro ty, co na tohle budete koukat na YouTube kanálu. Tohle to bude trošku kratší, aby to nebylo zbytečně dlouhý, protože tady fakticky kromě těch měst, které jsou nějakým způsobem jako hodně exotický a ten chaotický provoz v nich, ten zbytek zase není až tak úplně záživnej, aby jsme to mohli nějak jadrně komentovat. A ta krajina je celkem taková jako fádní, taková unila. Tak z toho důvodu tohle z toho videjko nebude nějak extrémně dlouhý, ale řekli jsme si aspoň pár některých zásadních informací, když si budete chtít zahrát tuhle z toho mapovou modifikaci, kterou, jak připomínám znovu, jmenuje se to Road to Asia, čili Road to Asia, verze 1.2.1, takže už to není úplně asi úplně mapa, která by se tady objevila úplně poprvé. Tak když ji budete zkrátka hrát, takže se dostanete i do těchto z těch exotických destinací. Není to všude takhle, třeba ty postsovětské republiky, jako je právě ten Turkmenistán, Uzbekistán, tak a Tádžikistán, tam to třeba není špatný.
protože to jsou zase diktaturní bývalé vlastně postsovětské republiky, tak když se dostanete do té první destinace, teďka nevím, co to je, ale mám pocit, že to je zrovna ten Turkmenistán, tak první, co vás tam potom přivítá, když budete chtít cestovat někam dál, tak je obrovský, obrovský obraz toho jejich prezidenta. Takže tam mají tady tyhle ty prezidentský autoritářský systémy zřízení toho státu, takže se tam potkáte s takovýma věcma. Potom zase opačně zavítáte třeba do té Severní Koreje, kde vládne vlastně dynastie Kimů, tak tam jsou zase takové specifické věci, tam najdete takové oblouky slávy nad těma dálnicema, vypadá to, jak kdyby to byly dvě nějaké ohnuté ruce, které se nad tou dálnicí jako kdyby dotýkají prstama. Samozřejmě uprostřed je velká červená komunistická hvězda, tak jsou to takový totalitní komunistický země. Je to zase prostě něco jiného, pak tam jsou různý hesla. Co vás tam určitě pobaví, co je celkem jako dobrá zábava, když se bavíme tady o těch mapách Road to Asia, tak se tam trošku promítl i takový ten reálný asi život, tak všechno, co tam uvidíte, techniku, tak je zrezavělá, omlácená. Divím se, že to jako kdyby i virtuálně ještě funguje. Tak fakt to jsem se musel jako pousmát, že všechno tam je v naprosto příšerným technickým stavu. Tam podle mě ani stanice technické kontroly neexistují, že tam by neprošlo nic, možná kromě limuzíny toho Kim Jong-una. Jo. A kdyby tak kdyby neměla projít, tak kdyby tam kdokoliv cokoliv řekl, tak to je poslední věta, kterou by asi jako utrousil. No a všude jsou takový červený transparenty s těma asi jejich nějakýma budovatelskýma heslama, které asi moc nefungují. Takže fakt vypadá to tam naprosto příšerně, ale z pohledu hráče je to zase výhled do jakéhosi skanzenu. Je to takový předěl mezi středověkem a novodobou civilizací. A to civilizace to dávám do hodně velkých uvozovek, jo, protože tam, jestli se dá mluvit o nějaké civilizaci, tak fakt s velkým nadhledem a možná i trošku sarkasticky bych tak řekl, jo. No já tady ještě chytnu aspoň jedno to afghánské město, protože jak je vidět, tak fakticky tady na té mapě jedeme už nějakou chvilku, tak opravdu tady jsou asi nejzajímavější jenom ty města, ten zbytek je celkem takovej monotónní, takovej fádní, nudnej, tak a zvlášť potom i to cestování takhle v noci, jo, to je asi úplně to nejhorší tady. Tak to jenom, kdybyste potom třeba měli chuť, nebo kdybyste byli zvědaví, jak to třeba vypadá tady v těchto oblastech, jako je právě ten Afghánistán, Pakistán, tak zhruba asi takhle. Z mýho pohledu, kdybych to měl hodnotit jako hráč, tak určitě daleko zábavnější jsou ty postsovětské republiky. Tam je to úplně o něčem jiným. Jsou tam i celkem zajímavé cesty. Včera jsme tam měli celkem hodně dlouhou cestu právě přes nějaký polňačky, různě se klikatila, tak tam už to bylo fakt jako zajímavý. Dokonce tam byly i reálně vyjety koleje, takže vy, co vlastníte různé volanty, tak tam to pocítíte i na vlastních rukách. Tam vám to bude pěkně s tím volantem cvičit a což si myslím, že je úplně super, protože to k tomu offroadu určitě patří, tak tam se nebudete nudit i po téhle stránce. No a já tady ještě dojedu do jednoho města v tomhle tom Afghánistánu. Tam si ho malinko projedeme, třeba trošičku pomaleji, protože noční afgánské města jsem teda upřímně řečeno včera neviděl. My jsme to měli všechno tak akorát, že nám to vyšlo načasovaný do spíš té denní doby. Takže tu noc, ale jeli jsme tam noc, ale jenom chvíli. A to bylo přesně to, co teďka tady, jo. Jako sáhodlouhá, bez dálkových světel, že jo. Takže sáhodlouhý, de facto pořád se opakující terén, tak jak to vidím tady v dosahu těch kuželů, těch reflektorů. Tak s těma dálkovýma je to trošičku lepší, ale to noční cestování, to tady fakticky jako není nic moc, tak
Tohle tady je trošičku nuda. Tak pro ty, co mají třeba rádi trošičku akčnější tu krajinu a rádi sledují to okolí, tak tyhle oblasti nebudou úplně to pravý ořechový. Spíš jsou to fakt takový ty výlety do exotických zemí, co jediný tady může být celkem jako ještě zábavný, když teda tady ten Afghánistán, Pakistán, ani to tady není. Ale třeba právě v těch bývalých postsovětských republikách, tak tam je super, že některé ty silnice, co tam jsou, tak nejenom, že jsou teda jako rozbíjený, ale ještě navíc se tam i mění celkem dost dramaticky občas takovej ten úhel náklonu té silnice, tak fakt tam ten asfalt položili na ty kopce, tak jak to tam leželo a prostě běželo, tak občas to tam bývá zajímavý, že si spíš budete připadat ne jako v Eurotrack simulátoru, ale spíš jako Piráti z Karibiku, takže se to fakticky houpe jak nějaká loď. Tak celkem taky dobrá, zvláštní zkušenost, to jsme se tam aj občas pobavili. No a někde, jak tam fakt jako lili asi ten asfalt, prostě tak, jak jim to přišlo, zrovna jako v tom terénu do cesty, no tak tam bývají nějaký celkem dost zajímavý muldy, takže na to najedete trošičku rychleji, no, tak si tady vyzkoušíte i skoky na gumách, protože skoky na lyžích by tady asi nešly, že jo, kamion lyže nemá, tak asi skoky na pneumatikách. Tak je to celkem zajímavý, no, pak se člověk musí modlit, aby to nenabořil někam, kde je něco, co by bylo jako pevná překážka, že by mu to dalo dost nepříjemný damage. No a protože se tady blížím do nějakého, ono to asi nebude městečko, je to teda název je dlouhý jak písnička, ale vypadá to, že to je jenom pár baráků, že to ani není město, že to je jenom, že to je snad jenom pár domečků, taková, no nevím, co to, oáza to není, no. A co je to tady za stopku, to je zase nějaký checkpoint. Tady je pár stánků, jo, a jsme u toho. No, takže tady máme konečně takovou tu pouštní pouliční osvětlení, což jsou barely zapálené ropy. Tak to je celkem jako legrace, to je sranda. No a když se bavím o té ropě, tak to, co je určitě dobrý vědět, tak to je ta skutečnost, že tady v těchhle z těch částech se vyplatí, když třeba máte nový účet, začínat. Protože pozor lidi, tady stojí litr nafty, tady stojí 5 centů. Takže 0,05 euro vám to bude psát. Takže když natankujete nějakých třeba, nevím, 400 litrů nafty, tak za to zaplatíte 20 euro, jo. Tak tady jsou takovýhle úplně totálně extrémní jako ceny. No, tak jak jsem slíbil, tak určitě nepojedeme tuhle tu zakázku úplně celou, aspoň ne tady v tom vysílání, který je určený jako taková ochutnávka právě tady z té mapové modifikace Road to Asia pro kanál YouTube. S tímto se na YouTube rozloučím. Pokud vás tohle z toho videjko aspoň v nějakých intencích bavilo, tak budu rád. Každopádně měli jste možnost se podívat do totálně brutálně exotických destinací, které se občas nezobrazují ani na té vlastní mapě. Tak to jenom, aby jsme si tak něco k tomu řekli. No a tady tímhle pohledem tady na ten checkpoint a tady na toho ozbrojeného Hamra se teda rozloučím se všema tady na YouTubeku. Takže na závěr podotýkám, dívali jsme se teďka na část mapové modifikace, která se jmenuje Road to Asia verze 1.2.1. My jsme si projeli Pakistán, Afghánistán, ale ještě tady se můžete pojat do Turkmenistánu, Uzbekistánu a Tádžikistánu plus Severní Jižní Korea. A to jsou všechny země, o kterých teďka tady vím. Možná jest tam ještě něco, nevím, že úplně na ten konec mapy jsem se nedostal a protože už to je úplně mimo zorný pole mapy, tak už tam ani není vidět, co tam vlastně je nebo není, tak možná tam je nějaký překvapení, nevím, uvidím. Tak, takže to by bylo, takže já se rozloučím teda tady se sledujícíma na YouTube a my tady potom na Twitchi budeme samozřejmě pokračovat ještě dál, než dojedeme tuhle zakázku. Takže mějte se všichni fajn a pokud budete chtít, tak samozřejmě pod tímhle s tím videjkem, jako vždycky, najdete odkazový link právě tady na to Road to Asia. A poslední důležitá informace nakonec, pozor, musíte vlastnit všechna DLC a do těchhle z těch destinací se dostanete z Iberie, ze španělského města Valencia. Tam je přístav a to je jediný přístup, kterým se dostanete právě tady na tu oblast Connect
tu Road to Asia. Jo, čili pozor, pouze z Valencie, od nikud jinud se do těchto z těch končin nedostanete. A to byla úplně poslední a důležitá informace, takže tady byl Dero.cz ze hry Eurotrack Simulator verze 1.4.3 a mapová modifikace Road to Asia 1.2.1. Takže zatím se mějte hezky a zase někdy příště. Ahoj!